Převisy by musel udělat. Nenatáče nás. Video. Právě, že dělá video. Že se mu to tváří. Zrušuje mě trošku. Není on latentní gay? A to dělá Bera. Ani nebudu. To nemá cenu. Nemá. To už je vysvětlíš to. Ještě domů, vole, máš. Počkej, jak se dělá tak opačné? To, čo tam nahoře musíš máš šipku, vole. Normálně to hodíš. Dvě šipky, jo. Normálně to hodíš na zem a šlápneš na to. Tam nejsou žádné dva šutry. A když to se ještě pro jistotu šlápneš popelníkem, tak budeme mít jistotu, že teda jako na hovadiny nikdo neuvidí. Tyve, jak se to jmenuje, tyve? Tady to není nikde. Jak se jmenuje? Ty jsi natáčel sebe celou dobu. Ne, pojď mi to ukázat. Když mu to ukázat v přímém přenosu. Víte.